a dneska tady máme Slime Tower Tycoon. Nežené, tyhle ty tycoony jsem ještě neměla tu čas hrát, takže jdu to zkusit. Navíc, nežené, mě se celkem líbil ten nápad s těma slimama, protože jsou dost milý. A proč ne, že aspoň to je trošku něco jiného. Zatím, co jsem tady měla na začátek, takže sbíráme, co jsem pochopila, jo. Hraju to poprvé, tak to musíte tak brát. Sbíráme tady slimy, které vyprodukují nebo takhle. Sbíráme něco, co vyprodukovali slimové, to prodáme a zároveň si můžeme kupovat další slimy. Toť zatím jsem na to přišla. Myslím si, že jsem to asi odhadla zatím dobře. Nevím, co nás čeká dál, takže proto si to chci zahrát, protože mě to v celku zajímá. Jinak teďka si říkám, co je tohle. Něco jsem tady pořídila, nevím, co to je. Rate 3 sekundy, ok, že to? Budíš, nechám to tam být. Podle mě asi, že se to tady vždycky udělá jednou za 3 sekundy, to se možná teda zvýším. Oh, cool. Takže my, když jich máme hodně, tak se nám to předělá. To je cool, než jde. Jestli ne, jak si to zahrajte teda. Já si myslím, že si myslíte taky, že je to cool, ale zahrajte si to. Je to takový nenáročný, bych řekla. Sice ta hudba mě tam trošku vadí, takže to si musíme říct tlumit. Jo, ne, že ne, taky jsem měla nahlas asi skrz stream. Takže já si myslím, že kvůli dveřím, aby jsme všechno slyšeli, nebo abych já všechno slyšeli. Slyšeli? Slyšela. Nechám si tady možná to vydělávat a možná se tady trošku porozhlednu. Očividně tady mají i, kteří jsou úplně jako nejvíc cool, ok. Jo, my to máme takhle jenom po stranách všichni. Dokonce i druhý patro tady můžeme mít, to je taky cool. Nejže ne, co mě trošku mrzí, takže tady je hodně věcí, co si můžete pořídit za Robuxy. Já moc z toho nejsem zrovna fanoušek, víte to, já si myslím, že to víte, já to vím taky a radši mám takovou tu poctivou práci. Po hodně dlouhý době tady vůbec jakoby mám, jak to říct, no, mám nějaký video, kde jsem sama, co se týče Robloxu. Ne, že ne, já moc nemám ráda videjka, jakoby když jsem tam sama, kvůli tomu, že vždycky nevím, co tam mám mluvit. A většinou si tam mluvím sama, aspoň když tam je Venda, tak si odpovídám sama sobě. Teda odpovídám jemu a ne sama sobě jako v tomhle případě, takže tak. A navíc jsem trošku víc nervózní, protože si říkám, tyjo, sakra, já tam nebudu nic mluvit, tak radši milu úplně každou kravinu, která mě napadne. Zároveň si říkám, že já bych nemohla být youtuber, který, jak to říct, dělá videjka, kde jenom sám a jenom mluví. Já nevím, třeba když se holky tam líčí nebo tak, já bych to asi nedokázala, protože já bych nevěděla, o čem mluvit, anebo bych fakt měla úplný. No, úplný kraviny. Bože, teďka jsme udělali úplně ultra čupr týpka, nebo slima. Slima z těch modrých, zároveň tady mám teda furt to jedno zelený, jsme udělali nějakého červeno z hnědýho, má trakuličky hnědý za plus 80, což ne, že ne, je celkem dobrý, což se vyplatí. Trošku by mě zajímalo, proč vůbec jakoby tycoony přišli na takovouhle věc, nebo vůbec jakože tenhle ten nápad, že vlastně jenom tady sbíráte věci a nic jako nekupujete, nebo tak. Víte, co myslím, že to prostě je úplně jiný nápad toho tycoonu, než je. On už je teda nějakou dobu, jo, ale i tak jako by mě zajímalo, jak k tomu došli. Možná jsem asi zvědavá jenom já, ale mě by to prostě zajímalo. Jasný, to, co já tady vlastně seberu, tak se mi předělává za peníze v tomhletom kotlíku. Ten kotlík si jenom tady dělám v tomhletom. Ok, nebo si to můžu kupovat. Jasný, budiš. A nic jiného v podstatě se tady nedá dělat. Ne? Jo, tady to máme napsaný. Green, 1 bonus, 1,5, 2 bonusy, 9 slimů, 4, 27 slimů. Ty kráso. Jako tady asi je jenom o to tryhardit, o to, abyste dosáhli toho 16. slimu. Ne, že ne, to asi dělat určitě nebudem, protože trošku v tom postrádám nějaký smysl, jako myslím v té hře. Třeba je škoda, že tady není nějaká věc, kde se dá ještě něco jako dělat, když se vám to v podstatě jako by tam kutálí, jako nahromadzuje a prostě nemáte co dělat, tak bych si prostě představila, že tady ještě můžete něco dělat, ale jenom vlastně tady v podstatě v tomhle tom stát a čučet. Jo, to je trošku blbý, takže radši bych se třeba k tomu pustila nějaký film, seriál, chápeme se, ale to bohužel teďka nemůžu udělat, takže jsem odkázaná na tom tady prostě chodit z jedné strany, tady jsem tady sama. Tak neříkejte to nikomu, nebo hlavně Venda, ať se to nedozví, ale
Hezký do října plánujeme nový merch, co jsem, nebo takhle, jsem strašně na něj pyšná a jsem strašně ráda, že už mám jednu věc doma. Vám ji ukazovat teda nebudu, jednou jsem se na něj ptala v komunitě, takže pokud chcete dohledat něco, tak můžete se podívat, je asi cca jaký nápad to je. Ale jsem ráda, že je doma, teda byl s tím celkem jako oser to vytvářet, protože furt to nešlo s tou barvou a s támhletou a takhle by to nevypadalo dobře a takhle by to nešlo a takhle by to nešlo. Tak nakonec jsme to vymysleli a jsem ráda, že už je asi doma, že už jednu věc mám z krku, další dvě mi čekají, teda to musím teda nejdřív ještě vymyslet, ale hezky se nám to blíží. Takže myslím si, těšte se do října, hezky opět na Halloween a tak. Teďka je trošku blbý, že ty peníze se vydělávají fakt pomalu. Tady tohleto zpátky dáme, co mi to teda vydělává, ale i tak strašně pomalu, no. Mohlo by to jít jakoby rychlejší, já jako chápu, že můžu si dát tohle, jo můžu. Ale furt to není jako něco čupr, když vlastně modrá kulička vlastně vám dá 4 a 3 zelený slimeové vám dají 3. Tak není to furt čupr upr, který je prostě něco úžasného. Tady asi budu hromadit furt tu věc, kterou si tady vlastně... Já vím co, mi to úplně totálně připomíná. Kdo víte, co je hra slime? Teda respektive slime range, aby jsme se rozuměli. Tak mi to připomíná ty plordy tohleto. To je cool, ježišmarja, teďka mám chuť to zahrát, ale ne, hrát to nebudu, protože je to, co si budeme taky hrát dost nadlouho a navíc mě z toho strašně bolej oči, takže bylo blbý, že když jsem se do toho jako vrhla, jo, já si to zahraju, tak pak už mě vždycky z toho bolela hlava, takže jsem to nemohla hrát nějak extra dlouho, což mě jako mrzelo, protože myslím si, že ta hra je taková o tom zápalu, že když chcete něco dosáhnout, tak prostě musíte hrát dlouho, abyste vlastně získali ty slimy, který chcete a tak. Takže to mi to trošku připomíná, ale samozřejmě nejsou to ty slimové, jo. Ale prostě tyhle ty kuličky jsou prostě pro mě ty plorty. Teda myslím si, že to neplort. A myslím si, že jo. Možná se vyplatí asi tohleto pořizovat, tady těch plus raid, protože se nám aspoň zvýšejí tyhle ty peníze, které se jakoby dělají, nebo oni to jakoby vezmou víc, že jo, nebo jak bychom to pochopili, dávají nám víc peněz, nebo jestli se to dělá víc, teď otázka, jo po 10, jasný, takže bere to víc a rovnou se víc peněz a zároveň těch plotů jakoby vzdělává, což je cool, což se myslím si, že dost vyplatí, když vlastně tady na tohleto čekáte, já už tady mám teda dva modrý, ale furt to není ono. Já jsem se teďka jsem se dala tady trošku na průzkum. Týpek si tady nakoupil brutálně hodně těch zelených a podle mě čeká na to, ať to bude moc vlastně všechno z toho udělat ty ostatní, což je cool. Jinak právě jdu hledat, jestli se tady nedá něco dělat, zbytek jsem nechala jakoby vydělávat. Sakra, už mi tam došel, to nevadí, to pak uděláme. Je zajímavý, že tady můžeme dávat teda sprint, což je takový, okej, si to trošku zbytečně, když se jakoby s nikam nedostaneme, ale okej. A zároveň se tady můžeme rovnou i portnout do našeho plotu. Trošku mě zaráží, že tady jakoby přímo, když máte vlastně tohleto daný, že jakoby se můžeme portnout, tak jako potenciál toho mi tam trošku schází, že jo, většinou to je nějakým simulátorovi v petku, v miningu prostě, že jo, že se tam prostě portnete a čus. Tady to trošku ztrácí potenciál, ale to vůbec nevadí. Já si tady možná koupím teda další slimy, teda, který samozřejmě můžu, což můžu, a rovnou si je i teda vylepším, což jsme získali aspoň další oranžovej, který se nám hodí. Nebo co jsem teďka jako taky dost, ne že řeším, ale takový to přijde mi to dost divný, když někdo hraje jakoby Roblox, nebo natáčí Roblox, nevím, jestli jste si to všimli, ale někdy se koukněte na nějaký zahraniční kanál, nebo vidíte to i u nás v Česku, tak mně přijdou některé reakce až moc přehnaný a já nevím, já se třeba neumím přetvařovat a neumím jakoby v podstatě lhát do ksichtu lidem, i když vás nevidím, jo, ale i tak, a předstírat nějakou reakci, která absolutně jako mi k tomu vůbec nesedí, nebo která je až moc afektovaná, nevím, nemám to ráda, ráda, takže mi zkuste napsat do komentářů, jestli se vám tenhle ten typ videí líbí nebo ne, protože mě třeba ne, protože už z toho vidím, že takovouhle reakci 100% člověk nemohl v životě mít. Neřeknu, když to hrajete sami, tak budiš, že se leknete třeba, hodně často je to u toho, když se člověk lekne, tak budiš. Já zakřičím, zavřu oči, ale je to v pohodě.
ale ne, že já nevím, cokoliv jako ještě horšího. Nevím, myslím si, nebo já to aspoň vidím vždycky, že to je strašně hraný a dost mě to trošku mrzí, že většina jakoby vás dětí se na to víc kouká, což mi přijde dost jako nechápatelný. Asi buď jsem už stará, anebo prostě mám strašně divnou povahu, ale mně se to nelíbilo ani ve vašich letech, jo, takže na tož i teďka a přijde mi to dost prostě divný, no. Takže mi napište do komentářů, zda máte pro mý názor, nebo jestli se vám takovýhle typ videí líbí. Ale napište to fakt jakoby od sebe, jako od srdce, co se vám do jakoby líbí prostě jednoduše. Teďka si trošku říkám, jestli se tohle to jako despawne. Ale jako nemělo by teoreticky, jestli to je pravda, to nevím. Ale asi ne. Chtěla jsem zkusit, jakoby, když se to naplní, tak kolik toho vezmu. A celkem dost. Jinak už jsem si pořídila i do druhého patra, což je taky cool. Ale ne, čekám s váma na to, až si je budu moct dát všechny jako smrsknu zase dohromady, abych mohla mít dalšího novýho. Takže zatím jsem jen jakoby jenom šetřila a čekala. Zároveň prostě furt jenom tady brala ty Caring Dropless. Chtěla bych určitě ještě dokoupit klidně tuhle tu celou řadu, nebo jakoby celý to druhý patro, protože mě zajímá, kolik toho vytvoříme. Zároveň jako jo, musím čekat, protože jestli chci něco ultra super jako skvělýho, tak prostě čekání se vyplatí a tlo člověk prostě musí, že očekat, aby něčeho dosáhnul. Teda musí se ještě nechat, že tam je strašně zajímavá hudba vzadu, jako jak ho uslažil, tam slyšíte, nevím co to je hudbu, ale jako je strašně zajímavá, v Robloxu jsem ji asi v životě ještě neslyšela, nevím, zda bude kopiro, no chápeme se na YouTube, ale je zajímavá, moc hezká, jakože konečně nějaká hudba, která mě zatím jako neštve u nějakého tycoonu nebo simulátoru, že vždycky vás úplně ta hra už, nebo ta hudba strašně úplně si říkáte, ježiš, prosím, radši to vypnul, pustím si něco jiného. Tady je zatím hezká, zajímavá, prostě, oh, teďka to vypadá tak cool. Trošku mi to připomíná takový to, nevím, jestli jste někdy v tom byli, já myslím si, že asi nikdy, ale takový ten bazánek, kde máte všechny přesně takovýhle ty míčky a můžete se v tom prostě ponořit, jo, většinou to je pro malé děti v nějakých zabavných parkách. Nikdy jsem asi fakt to nebyla, možná díky bohu. A zase bych z toho měla trauma, že mě zabalí míček, jo? Že mě prostě se udusím míčkama. A jo, tohle vypadá mega cool. Určitě to bude strašně vypadat, až jich tam bude jako hodně barev. Zatím tam máme jenom 3, ale i tak je to moc hezký, moc hezký. Už mi chybí poslední slide, aby jsme mohli zmáčkat na merch, aby jsme mohli už dělat prostě ostatní věci nebo ostatní slimy, chápeme se. Já si to asi hezky nechám naplnit jako ten bazének a pak to dáme teda sem, aby se nám to mohlo dělat, i když ne, já už tam nic nemám. Trošku jsem to tady zvýšila na 21, kecám, 105 už se mi bere, ne, 21, kecám, 21, akorát 105 už to stojí. Tak už to bere trošku víc, takže nestíhám to tam doplňovat, ale už na to mám, takže koupíme si posledního slima, ano, vypadá to moc hezky, lidi to si zapamatujte, protože to tam asi nikdy už jindy nebude a jdem to hodit. Oh, máme fialový, jo, to mě zajímá trošku, kolik dáváš, kámo, 108, jak vážně, možná se to čekání vyplatilo, 100% se vyplatilo, sice jo, teďka to bude zase masakr to všechno, jak to říct, našetřit ten zbytek, aby jsme jich tam měli zase hodně, ale 100% se to vyplatilo. Kdo říká, že ne? Kecá, protože se to vyplatilo čekání a ta no prostě ztráta času. Ztráta času se vyplatila. Když si tam hodím to, aby jsme tam měli krásně toho modrýho. Ještě bych tam chtěla teda zelenýho. Nejže tenhle ten fialovej dává teda plus 105. To by mě zajímalo, který to oranžovej, my máme fialový, takže máme čtvrtýho. Do čtvrtýho stária jsme se dostali, takže 4x bonus, to je dobrý. Tady potřebujete na ní 81 slimů, což už je hodně, na to, že když tady v tomhle máme 3 a v tomhle máme 2, teďka se nejsem jistá, ale prostě je jich tam už celku dost. Nezdá se to, ale jich tam mrtě hodně. Teď už se vyplatí dost investovat vlastně do tohletoho rateu, aby se vám to rychlejš dělalo, abyste měli rychlejší peníze, protože tady peníze jsou dost důležitý. Ještě bych takhle na závěr řekla, že to je spíš hra, kterou asi jako stihnete, nebo u kterého strávíte celý den. U vás teda asi půl dne kvůli škole, že jo? Nebo v případě víkend. Ale nevím, zda se to jakoby uloží, asi jako pravděpodobně ne, pravděpodobně ano, nevím, nejsem si jistá.
ale asi to nezjistím, jestli to budu hrát dále. Pokud byste chtěli pokračování, tak mi to napište do komentářů, protože lidi, jestli budete chtít, tak se kousnu a pak to budu hrát dál. Ale chápeme se, je to fakt ztráta času, takže si u toho budu muset pustit nějaký seriál, ale kvůli vám to udělám. Ne, že ne, je to celkem zajímavá hra a celkem se mi líbilo, že prostě vidíte tolik slimů pohromadě a je fascinující, nebo takhle, víc mě fascinují ty barvy, které tady vytvoříme a kolik slimů potřebujete k tomu vytvoření dalšího slima, aby jsme mohli pokračovat vlastně v téhletý tabulce, takže tak. Napište mi to do komentářů, zda jste to hráli a kolikátýho jste dosáhli slime takhle úplně totálně na poprvý, protože jich tady fakt mrtě hodně. Ne, že ne, tamhle ten týpek už dokonce dělá třetí patro, což je cool, ale nechtěla bych být v jeho kůži, což doufám, že se k němu nedostanu, no i když možná kvůli vám jo. Kvůli vám bych se kousla a zvládla bych to. Naposledy dáme teda tady tohleto spojení, máme krásný dva oranžový, stále jedno fialovýho, protože ten je pak hodně drahej, ale tady se mi to trošku už naskupilo, sice tady se to rychle už teďka dává, jak dává, tak 41 vlastně dolarů, což je už celkem rychlý, takže potřebuji víc a víc slimeů. Tak, dáme tam zpátky toho hezký modrýho, protože tyhle ty tři se mi hodně líbí, jak je to teďka takový strašně cool. Asi tak, já doufám, že se vám to líbilo, my se vidíme další videjka, vy mi napište do komentáře, na co jsem se ptala, zda chcete pokračování a tak, jestli vám to připomíná ty plorty. Takže tak, mějte to krásně a čus.